před 100 lety žil kapitán Šmudlín, který zakopal svůj poklad u Černého jezera. Ale bohužel za to zaplatil životem. Hledám poklad známého kapitána Šmudlína na této úplně nesmyslné mapě. Ale naštěstí jsem tak hrozně chytrá, že se v ní hezky orientuju, takže je malá šance, že se ztratím. Opravdu se jde k tomu pokladu tudy? Vůbec se tady neorientuju. Radši si vezmu oře. To jsem si teda pomohla. Stojí jak poleno. Radši půjdu pěšky. To určitě zase bude rychlejší. A sakra, zlej trpaslík mě sleduje. Podhrabu se pod plotem, aby mě ten trpaslík neviděl. Hurá, jsem tady! Jsem na mostu moudrosti. Doufám, že ten most je tak chytrý, že mi dá rozum, abych mohla rozumět té stupidní mapě. Abych se v ní mohla lépe orientovat. No, tak vylíz jsem zvládla, ale teď už jenom slíz. Doufám, že budu tak chytrá, abych to slezla. Konečně jsem našla ten poklad. To je ale dobrota. Tak se z Černého jezera stal 8. div světa. Tak už jsem zase zachránila svět. No prostě klasika. Co kdybych zkusila třeba jednou zničit svět? To by taky nemuselo být špatný, mohla bych to zkusit, nemusím přece všechny pořád zachraňovat.